Milí posluchači, já vás zdravím. Je pátek 5. dubna 2024. My zde máme spolu 2 hodiny vysílacího času a já bych sem začala zajímavými převzatými pořady ze spolku Svatopluk, které mi zasílá nebo mě na ně upozorňuje Tomáš Doležal, politolog a asistent poslance SPD Jiřího Kobzy, který moderuje právě pro spolek Svatopluk Trialogy. Takže ten první byl natočen před týdnem a název zní, jak současnou situaci vnímají mladí. A ten další se bude týkat důchodů, takže to jsou opravdu témata, která jsou velice důležitá a zajímavá. Dále samozřejmě přijdou na řadu i další informace, něco z Itálie a samozřejmě nebude chybět ani trošku hudby, takže já vám přeji pěkný poslech. Takže nyní vám pustím ten první převzatý pořad z YouTube spolku Svatopluk na téma, jak současnou situaci vnímají mladí. Je to trialog o mladé generaci, kterou moderuje inženýr Tomáš Doležal, jak jsem ji řekla, politolog, ekonom, publicista a tak dále. V současnosti tedy i politický analytik a poradce hnutí SPD. No a má zde hosty. Jedním hostem je Kateřina Lomičová, studentka práv, spolu s Andrejem Duhanem vytváří podcast Notorické konzervy, skrz nějž se snaží rozšiřovat ideu národního konzervatismu i do českého prostředí. Kromě podcastu působí i na sociálních sítích a v řadě konzervativních spolcích, jako je právě Svatopluk. No a dalším hostem je Martin Brožek, je to v současnosti student, angažuje se ve veřejném životě, například ve spolku Svatopluk, společnosti Eduarda Beneše a dalších převážně levicových organizacích. Takže zde uvidíte tedy trialog, který bude velice vyvážený a zajímavý. Je to samozřejmě část, která je dostupná na YouTubeovém kanálu spolku Svatopluk. Dobrý den, Kateřino, dobrý den, Martine. Moc krát vám děkuji, že jste přijali moje pozvání a stanete se účastníky natáčení nejnovějšího z našich svatoplukových trialogů. Dnes to bude trialog mladých, respektive dvou mladých a mě, který už má blíže do důchodu než od maturity, takže spíš trialog s mladými. Já jenom na začátek zacituji výsledky 3 průzkumů, jak jsem si je připravil dnes, než jsem šel sem do studia. Spokojenost tím, že Česko je členem Evropské unie, ukazuje výrazně více mladších lidí do 30 let. Je jich přes 70%. První průzkum. Druhý, jenom titulek. Nezajímá je politika ani náboženství. Mladí Češi se bojí změny klimatu a fandí Evropě. A třetí, podíl sociálně či materiálně deprivovaných mladých v Evropě po prudkém poklesu mírně roste. V Česku se naproti tomu, proti unijnímu průměru, mají mladí lidé dobře. To jen tak na dokreslení a vás se zeptám na úvod. Mají takovéto průzkumy vůbec nějakou vypovídající hodnotu podle vás, protože vy jste mladí, vy žijete mezi mladými, měly by to být tady i vaše názory a vaše problémy. A dá se vůbec v souvislosti s mladými lidmi nyní v současné době 2024 hovořit o nějaké jednotné entitě, která je definována věkem, společnými zájmy, názory, tak dáma má přednost. Dobře, no tak já si myslím, že tady tohle je celé velmi individuální a že to velmi závisí na prostředí jako takovém, z něhož člověk vychází, v něm se pohybuje. Typicky si dokážu představit, že například student filozofické fakulty bude mít třeba výrazně pozitivnější vztah Evropské unii a bude mít třeba výrazně progresivnější až levicovější hodnoty, přičemž právě toto budou ty jeho hodnoty a třeba bude mu výrazněji cítit nějakou jakoby sociální nespravedlnost nebo tak. Mm-hmm.
Čili je to definováno do velké míry těmi sociodemografickými faktory, jako je rodinné zázemí, profese, typ studia, věk, sociální status. Martine, co vy si myslíte o tom? Tak určitě nejde mluvit o nějaké jednotné entitě, ale ten věk má výrazný vliv, přeci jenom když je člověk mladší, to většinou bývá radikálnější, idealističtější, ještě nemá, dejme tomu, tak zakotvené nějaké životní přesvědčení, názory, teprve se tvaruje, takže v tomto ohledu ta je vždycky v jakékoliv generaci, ta mladší generace právě je právě radikálnější, jak jsem vedl, a touží po nějaké společenské změně. Vymezuje se vůči tomu systému, což je právě zajímavé, že ta současná mladá generace se vůči tomu systému až tolik nevymezuje. Ona vlastně je to taková radikalita v mezích zákona. Jo? Taková systémová radikalita, jo? Že vlastně nevymezují se vůči tomu systému, ale naopak ten systém popohání dopředu v nějakých tendencích. No tak to je velice zajímavé, jak jsi to definoval. Možná do jisté míry to je i české specifikum, protože vy jste mě předběhl a jsem se v další otázce chtěl dostat k tomu, že Česká republika, respektive česká mládež, mladá generace, se oproti svým souputníkům ze západní Evropy, ale možná i z jihovýchodní Evropy, od Slováků, trošku liší právě v politických a ideových preferencích. Zatímco antisystémové, euroskeptické nebo národně konzervativní strany, ať už je nazveme, jak chceme, v Evropě, mají mezi svými příznivci velkou část mladých, respektive výrazně vyšší nadprůměrná procentuální část mladých v těch zemích volí tyto strany. U nás je tomu naopak. Strany antisystémové, euroskeptické, kdyby kandidovali nebo kdyby volili pouze lidé třeba do 30 let, tak by vůbec se nedostali do sněmovny. Tak čím to podle vás, Kateřino, je? Jsou ty důvody podobné, jako je jmenoval Martin, nebo je to nějaká historická dějinná zkušenost, v čem jsou mladí Češi tak jiní? Tak já si myslím, že všechny tady ty věci mají určitou setrvačnost. Myslím si, že určité věci, co se staly na západě třeba v posledních 15-20 letech, ať už v otázce migrace nebo i té zelené politiky, tak k nám ještě do jisté míry nedorazily a tím pádem mají větší setrvačnost. Na druhou stranu vlastně na západě jsou takové trendy, že v podstatě ty konzervativní strany jako takové, ty euroskeptické, volí výrazně mladí muži. V podstatě mladí muži do 18 až 29 let, přičemž tedy mladé ženy jsou čím dál tím více progresivnější a přiklání se tedy k takové té progresivní levici. Což mě teda přijde takové trošku samozřejmě překvapivé v tom směru, že progresivní levice nebo progresivisté jsou velmi otevření v otázce migrace, která jde do jisté míry proti ženám a proti jejich bezpečnosti, nebo tedy vlastně muži, kteří přichází z těch zemí, jako je například Afrika nebo Blízký východ, tak v podstatě mají daleko horší přístup k ženám, než v podstatě ti nenávidění bílí západní muži. A v podstatě já bych řekla, že ten důvod, proč se takhle ty mladé ženy přiklání tomu progresivismu, je to, že vlastně ten progresivismus podporuje vlastně určité pohodlnosti, že můžou veškeré své problémy svést na nějaký ten jako patriarchální útlak a v podstatě ta ideologie jako taková těm mladým mužům, ta progresivní, nemá tolik co nabídnout, protože naopak je viní velké části takových jako problémů dnešního, nebo v podstatě to, co vidí jako problémy dnešního západu, tak vidí. Taky z toho viní. Čili je tam teda silná dimenze nebo důvody rozdílných preferencí i co se týče pohlaví. Co vidíte, co považujete za důležité vy, Martine, v tom, o čem se tady bavíme? Proč na jedné straně jsou ty volební preference mladých Čechů jiné než u jejich, nejme tomu teda teď zůstaneme v západní Evropě, západoevropských kolegů, a proč má progresivismus, ať už má jakékoliv stranické barvy, tak silnou podporu napříč tou mladší nebo i mladší střední generací? To nejsou lidé třeba jen do 20 let, ale můžeme říct do 35. A kdybychom vzali ty západní země, tak proč je třeba dominantní v metropolích, ve velkých městech? Má to nějaké společné parametry nebo společné jmenovatele? Já si myslím, že to naše prostředí je hodně definované právě, když to takhle nazvu, tím postkomunismem. Jo? Že po tom roce 89 se ta generace
výrazně vymezovala jak vůči nějakým levicovějším ideálům, tak okouzlená tím Západem, tam došlo k takové, já bych řekl, syntéze neoliberalismu a kulturního liberalismu, tedy progresivismu. Tím pádem to je možná jeden z důvodů, který doteď z velké části definoval ty politické postoje těch mladých, jak vyplývají ze současných průzkumů, že to bylo ještě markantnější, tak mladí volili vždycky spíše strany pravice. U nás sociální demokracie a komunisté měli naprosto velmi podstatně nižší preference mezi mladými do těch 30 let, než například Občanská demokratická strana nebo strany pravého středu, ale teďka už se to vyrovnává, byť je to stále podstatné. Stále podstatný rozdíl. No a ty metropole a venkov, když to takhle nazveme. Centrum a periferie. Ano, centrum a periferie, přesně tak. Tak to si myslím, že to je všude a projevuje se to vždy v jakýchkoliv historických podmínkách a u nás tomu je nejinak a na Západě taktéž ne. Naopak je zajímavé, jaké to implikuje dané efekty. V současnosti je naopak město, je město právě zdrojem, dejme tomu, jakého liberalismu, progresivismu, zatímco vesnice je spíše taková rurálnější, tradicionalističtější, sociálně založená. Takže já si myslím, že to je přirozený důsledek toho, že ti lidé v tom městě přeci jenom řeší ty globálnější problémy. Jo? Je to takové velmi těžce definovat, já bych se nebál říct, že jsou mírně odtržení třeba od té vesnické a městské, maloměstské reality a více se zaobírají těmi většími problémy, což je přirozené, protože přichází do většího styku s cizinci a můžeme to vidět třeba na Praze a v porovnání s nějakým klasickým periferním 20-tisícovým městem. To je velice důležité, čili řeší, nebo jejich prioritou jsou spíše než sociálně-ekonomické otázky, ty dejme tomu kulturní, ideové, globální, což možná může souviset i s tím, i s celkovou sociální situací, já nevím, třeba s mírou nezaměstnanosti mladých, která dlouhodobě je a stále to trvá v některých evropských zemích poměrně razantně vysoká, v desítkách procent, zatímco u nás je v té přirozené míře prakticky zatím bohu díky nulová. Kateřinovi dobře znáte mezinárodní prostředí. Je tento problém, o kterém se bavíme, čistě evropským fenoménem, nebo jak se třeba projevuje v jiných zemích a kulturách? Třeba vím, že se zabýváte třeba asijskými zeměmi, Dálným východem. No tak vlastně ten průzkum, který jsem četla, který právě ukazoval na to, že se velmi rozevírají nůžky mezi tedy mladými ženami a mladými muži, tak ten byl právě nejmarkantnější v Jižní Koreji, kde v podstatě jsou tedy mladí muži asi nejvíce dle toho průzkumu konzervativní a naopak ženy jsou tedy velmi progresivní. A podle mě konkrétně tam je to dáno tím, že tam vlastně došlo i díky tomu jakoby vychvalovanému, že jsou to ty asijští tygři a že prošli velmi překutným, v podstatě rychlým ekonomickým rozvojem, tak to bylo vlastně na úkor nějaké demografie a nějakého toho, jakoby nějaké té soudržnosti společnosti. V podstatě tam předávaly takové ty jakoby společensky velmi tradiční vzorce, ale zároveň tam byl obrovský tlak, ať už i v Japonsku, nebo vlastně v jiných těch vyspělých asijských státech na výkonnost a i jakoby vlastně na výkonnost ve vztahu k studiu, ve vztahu k dětem, kdy v podstatě rodiče jsou dodnes vlastně tlačeni k tomu, aby vlastně dítěti dali co nejdražší vzdělání a to dítě je vedeno k tomu, aby tedy překonávalo své spolužáky a vlastně ty potenciální právě jako mladí lidé nechtějí, aby vlastně ty jejich děti podstupovaly ten samý, řekněme, velmi dravý systém jako oni a proto tam ta společnost v podstatě odumírá jako taková. To je velice zajímavé a vůbec nebo velice málo se jenom o tomto, o těchto fenoménech u nás mluví. Naopak část politického spektra dává za vzor přeregulované Evropě právě ty vámi jmenované asijské tygry, že tam bychom měli směřovat, aniž by teda zmiňovali tyhle odvrácené stránky. Martine, jak vy to vidíte v tom globálním řídku? Jsme my, Evropané, Češi, nebo mladí Češi, ale nejenom mladí, jiní než ty naši generační souputníci, a to i co se týče základních životních priorit, podoby společnosti. V čem vidíte ty odlišnosti a rizika směrem do budoucna? Jakou cestou půjdeme? Tak to je právě otázka, o tom se rozhoduje právě teď. Já teda doufám, že nepůjdeme právě tou cestou Jižní Koreji, protože tam to je opravdu velmi dravý kapitalismus. Pokud my jsme se tady bavili o nějakém kapitalismu bez přívlastků, trhu bez přívlastků, tak tam je to non plus ultra. Takže tam je, mám pocit, porodnost 0,7 dítěte na ženu, takže to je naprosto
ta země je nad demografickým kolapsem do budoucna. A co se týče nás a našeho poměru k tomu světu, tak já doufám, že přeci jenom naši mladí si zachovají stále nějaké ty pozitivní aspekty, že nemají to jedno, nemáme to jednoduché, abych to takhle řekl, abych se nevyčleňoval, protože ty podmínky k založení rodiny třeba právě k nějakému rozvoji v tomto ohledu jsou velmi stížené. Ať už třeba spíše v těch centrech je velmi těžkou otázkou a náročnou otázkou právě bydlení a jeho nedostupnost, tak ale i dejme tomu nějaká podpora rodiny. Jo? Pokud chce mít, dejme tomu, žena nějakou úspěšnější kariéru, tak má velký problém, když si vůbec vezme mateřskou, jo? Takže vůbec nastavení té společnosti. Jo? A takže v tomhletom ohledu je určitě důležité, jakým způsobem se budeme dál vyvíjet. Na tom západě ty tendence směřují právě spíše k tomu individualismu. Ta mladá generace je více atomizovaná, více individualizovaná. Už necítí nějakou soudržnost, necítí nějaké vyložené závazky k tomu celku, k tomu svému národu. Takže to si myslím, že je také velká hrozba pro ty společnosti, jak se budou do budoucna vyvíjet. Tak otevřel se spoustu velkých témat a fenoménů i sociologických. Psal o tom Ulrich Beck a jiní, jak se mění ta moderní na postmoderní společnost a dále. K mnoha z nich se snad ještě stihneme dostat, ale než uzavřeme to, dejme tomu zahraniční okénko, nemůžu se vyhnout Spojeným státům americké společnosti. Máte vy nějakou zkušenost třeba ze studijního pracovního pobytu v Americe, myslím tím ve Spojených státech nebo s americkými kolegy? Je tam nějaká odlišnost nebo jsou blížší v tomto Evropě? Máme se tam čemu, když to řeknu nadneseně, učit nebo spíš čeho se obávat? Je to spíše odstrašující příklad, Katko. No, to je těžká otázka, protože já se přiznám, že já znám Spojené státy teda hlavně zprostředkovaně z médií, ať už konzervativních, tak v podstatě těch mainstreamových, ale já si myslím, že tam je ta společnost, já jsem tam teda nikdy nebyla, dodám, ale já si myslím, že ta společnost jako taková je tam ještě daleko polarizovanější než v Evropě, potažmo v České republice. Řekla bych, že tam je daleko silnější progresivismus na těch univerzitách a řekněme korporátech a tak dále, ale zároveň jako je tam i daleko silnější ta ukotvení toho konzervatismu. A řekněme, že tam daleko lépe fungují různé konzervativní nadace, spolky, je tam v podstatě všechno daleko lépe, řekněme, takové pospolité a financované, což mě vlastně nabádá k tomu zmínit v podstatě, že jak vlastně bude obhajovat velmi pravděpodobně, tady se pokoušet obhajovat Trump prezidentský mandát na podzim, tak vlastně američtí konzervativci pochopili na základě zkušeností Trumpa právě s tím, s jeho úřadem, tak pochopili, že pro konzervativce nestačí vyhrát volby, ale právě jako konzervativci musí dostat i ty lidi do těch institucí, do těch úřadů, takže vytvořili skrz právě ty konzervativní nadace a spolky takový vlastně Project 2025, a kde právě sbírají vlastně různé životopisy lidí, které by tedy chtěli právě dosadit na ty vlastně významné posty, jakmile nějaký ten konzervativní prezident, přičemž to nemusí být hned Trump, tak vlastně, aby tam mohli v podstatě ten konzervatismus dělat i v praxi skrz ty úřady. Takže to mi přijde zajímavé, že mi vlastně přijde, že navzdory tomu silnému progresivismu se vlastně ty američtí konzervativci dokáží daleko lépe semknout. Ne, tak to je taky vynikající poznámka. Trošku se tím inspiruje jedna evropská země, konkrétně mám na mysli Maďarsko, kde ty spolupráce, ať už těch think tanků, nebo i možná toho vzoru, jak udělat takový kontrapochod institucemi v konzervativním směru dělat Orbán a jeho kolegové a Maďaři dělají. Martine, viděl jsem, že jste si dělal poznámky, tak co k tomu máte vy? Jo, tak ta situace ve Spojených státech, tak teda doufám, že se opravdu nebudeme inspirovat. Tam ta situace celospolečenská je za mě naprosto tragická. Už co se týče nějakého politického uspořádání, tak máme v podstatě dvě strany. Jedna s konzervativním nádechem, druhá s liberálním nádechem, ale de facto se jedná spíše o zástupce různých částí oligarchie, a podstatná témata, nějaká socioekonomická, se téměř neřeší. Opravdu je to pouze v dimenzi těch kulturních témat. Čímž neříkám, že to nejsou důležitá témata, ale rozhodně by neměly převážit, a přesně jak zmínila Kateřina, to školství a různé spolky a další záležitosti, nějaká ta elita, která je kolem právě těch různých ideových směrů, je také velmi důležitá, je důležité na tom pracovat, ať už z neliberální levice nebo z neliberální pravice.
u nás zárodky toho něčeho podobného vidíte nebo ne? Já se přiznám, byť se nepatřím už k té mládeži, tak něco takového moc nevidím. Neříkám, že nejsou, ale určitě to nemá tu intenzitu a tu velikost. Nebo ano? Já bohužel zatím taky příliš nic takového nevidím. Jsem teda rád, že právě Svatopluk se taktéž snaží zaměřovat i na mládež. Ovšem, co si budeme oproti nějakým našim liberálním sokům, na tom nejsme dobře. Já se přiznám, že mám ten podobný pocit. Já jsem třeba i hovořila na jedné konferenci s jednou mladou slečnou, vlastně mladou ženou, která je členkou Rakouských svobodných, a tam mi i vlastně říkala, že jako v rámci jakoby jejich strany mají vlastně takové jako různé think tanky, v nich je vlastně zaměstnaná, a což jí vlastně umožňuje nějakou jako svobodu názorovou, že vlastně nemusí být vázaná na to, že si bude muset hledat jako zaměstnání a tak dále v nějaké jako korporaci, která by její konzervativní názory, řekněme, nepřijímala úplně tak jako dobře. Takže vlastně mi přijde, že ještě Česko na tohle se čeká a že třeba v porovnání s Maďarskem nebo i ostatně třeba Polskem to tady trošku slábne, ale tak snad všechno má svůj čas. Ne, to je pravda, protože taky nevím o tom, samozřejmě existují nějaké mládežnické organizace ve stranách, ale spíše to vždy bylo vedeno tím směrem, mladí vstupte rovnou do politiky, začněte v komunální politice, byli tady 20-letý poslanci a podobně, a to asi není ta cesta, že jo, ta, kterou by se mělo jít. Martin tady před chvilkou otevřel to socioekonomické téma, respektive vůbec životní hodnoty, obavy, rizika, jak cítí mladí lidé. Já třeba dělám odborné přednášky pro středoškoláky a taky mě to poprvé překvapilo, že opravdu ta generace, nebo ta mladá generace je rozrůzněná, proměňuje se ty lidé, dejme tomu mezi 15 a 20 lety, já teda vnímám, že už jsou trošku jiní, než byli jejich kolegové třeba před 10 lety, a opravdu tam vnímám, možná v tom má roli třeba epidemie covidu prodělaná, to někteří z nich zmiňují, takové existenční až existenciální obavy právě z budoucnosti, obavy ze založení rodiny, to přesně to, o čem hovořil Martin. Je to širší fenomén? Opravdu můžete třeba říct, jak to vidíte vy osobně nebo vaši souputníci? Existuje něco, co bychom mohli nazvat zásadní obavou z budoucnosti o to, zda uživím rodinu, sebe? Bez pochyby, tak zaprvé je tady, což vnímám velká část mladé generace velmi citlivě, jsou tady nějaké ty přírodní efekty, dejme tomu právě často skloňovaná nějaká klimatická změna, která je mnohdy až vyháněna do vyloženě extrémů existenčních, takže to určitě hraje velkou roli v obavách z budoucnosti, byť samozřejmě je třeba se zaměřit na ekologii, ale ne úplně si myslím, že toto je ten správný etos hnát to do nějakého pomalu vyhrožování, že nám tady zhoří planeta. Potom druhá věc je velmi podstatná, taktéž, že kromě to, že ano, taktéž je to velmi podstatná věc, že tohle je v podstatě první generace od těch poválečních, které se říká, že se bude mít hůře než ty další. Vždycky tady byla nějaká jistota od toho poválečného růstu, že moje děti se budou mít lépe než já. Tadyhle už si vlastně říkáme, že si budeme muset utahovat opasky, že současný model je neudržitelný, tak to se nelze divit, že ty obavy narůstají a jsou velmi oprávněné. Jak to cítíte vy? Já bych to možná dodala, že vzhledem k tomu, že tady byl vlastně 40 let komunismus a v podstatě potom vlastně tady proběhl nějaký jako růst hospodářský, tak si myslím, že v Česku nebo obecně v těch postkomunistických zemích do jisté míry můžeme to vnímat trošku jinak než na tom západě, protože ti opravdu mohou pocitovat už nějaký jako setrvalý pokles, s nímž tady třeba nemáme v Česku ještě takové zkušenosti. Ale ještě bych dodala k těm mladým, a já bych řekla, že tady tyhle ty věci mají obrovský spád, na neštěstí mnohem větší spád než ty konzervativní. A v podstatě mi přijde, že už ta generace, která je teďka na středních školách, tak může být odlišná třeba od té mojí, že já vlastně letos skončím vysokou školu a v podstatě jsem celou střední školu vlastně zažila ještě bez covidu. Takže mně přijde, že v tomhle směru hodně udělal covid a obecně taky ta existence TikToku a obecně těch algoritmů jako takových, které právě tam předkládaly jako takové různé, předkládají těm mladým jako takové různé věci, které právě utvrzují třeba v jejich duševních poruchách nebo v různých jako trans záležitostech. A v podstatě jsem slyšela už vlastně z víc zdrojů, že se posledních třeba 4-5 letech objevují na každé střední škole, obzvlášť v Praze,
třeba i několik žáků v ročníku, kteří právě se nestotožňují se svým vlastně biologickým pohlavím. A musím říct, že vlastně za svých let, když jsem ještě chodila na gympl nebo na základku, tak jsem se s tím to nesetkala, takže mě to vlastně překvapuje, protože si přijdu ještě, nepřijdu tak stará a přijde mi tedy, že i z toho důvodu, že tyhle ty věci opravdu až neuvěřitelně rychle nabírají na síle. No tak to je strašně důležité, co jste řekla, já jsem se toho chtěl dotknout a dotkneme se toho ještě potom v té druhé části pořadu, ale chvíli u toho zůstaneme ještě teď a v souvislosti s tím, co velmi dobře pojmenoval Martin, a já to podobně vidím také z té zkušenosti se svých přednášek mezi středoškoláky. Já jsem byl na střední škole ještě za minulého režimu, který, ač byl nepochybně nesvobodný, nebyl demokratický, tak tam vládlo to, co Martin nazval jakýmsi optimismem z budoucnosti. Investice do vědy, bude lépe, budete se mít lépe, stavění sídlišť, prorodinná politika, různé aspekty a neexistovaly tam obavy z budoucnosti v tomto smyslu a zdaleka ne tak intenzivní a kolektivního typu jako nyní. Určitě to prohloubil ten covid, ale nejenom ten, jsou tam dopady toho genderismu a té jeho odvrácené strany až v té podobě vlastně znejištění vlastní identity, psychických problémů, sebevrážd a fenoménu, který je nástrojem, takovým katalyzátorem toho všeho, a to jsou právě ty sociální sítě. Jak vidíte roli jejich sociálních sítí, můžeme mluvit o umělé inteligenci, je to už nepochybně velmi důležitý, nejenom okrajový fenomén, i politicky, společensky, na mladé lidi, ale možná nejenom na mladé lidi, protože to se bude neoddělitelně odrážet do celé komunity. Tak sociální sítě, to je obrovský fenomén. Za mě v určité míře přispívají právě k vytváření mezer mezi lidma, k té fragmentaci společnosti, neboť izolují vlastně toho jednotlivce, byť navozují nějakou formu kontaktu, tak je to mnohdy spíše iluzorní. A právě, jak jste říkal, narůstá právě, že se mírně vrátíme, obava z těch technologií. Jo? V minulosti byl vlastně vědecko-technický pokrok právě za toho minulého režimu vnímán jednoznačně pozitivně, létalo se do vesmíru a tak dále. Nyní, když člověk vidí umělou inteligenci a její možnou zneužitelnost, na kterou upozorňují už i mnozí tvůrci nebo mnozí high-tech miliardáři a další lidé, tak je to spíše děsivé, napováženou, k čemu vůbec je ta technologie zneužitelná, byť samozřejmě může mít i jisté pozitivní aspekty. A to samé se sociálními sítěmi. Tam je bez pochyby velká deviza v tom, že urychlují, dejme tomu, nějakou komunikaci, ale na druhou stranu vedou, jak jsem uvedl, k fragmentaci té společnosti a taktéž k těm nezdravým sociálně vytvářejí takový obraz, nějak, že ti lidé vnímají, že takhle vypadá ten život. Jo? Přesně, ale takhle život opravdu nevypadá. Jo? Že někdo tam skáče před zrcadlem a tak to. A vytváří se vlastně umělý obraz reality. To bych řekl, že je velmi, velmi podstatné. A směřuje to do čím dál tím mladší generací. Je už ten dopad fenoménu sociálních sítí a těch spojených věcí, Kateřino, podle vás více negativní než pozitivní, respektive ty zápory převažují už nad klady, nebo dá se to říct takhle paušálně? To je velmi těžká otázka, protože klady sociálních sítí jsou nesporné a myslím si, že to pomohlo vlastně i jako združit a propojit podobně smýšlející lidi, kteří třeba cítili, že nebo měli pocit, že právě v těch kruzích, ve kterých se pohybují ve svém reálném životě, třeba školních, tak vlastně nemají nikoho, s kým by mohli vlastně sdílet podobný názor. Takže podle mě, já nevím, jestli to je úplně dobré přirovnání, ale možná asi ano, v podstatě bych řekla, že sociální sítě jsou dobrý sluha, ale špatný pán. A ještě k tomu TikToku, ono to ukazuje, já teda nevím, co je na tom pravdy, ale v podstatě jsem četla, že vlastně více zdrojů, že se právě sociální sítě jako TikTok dají i používat jako nějaké takové jako zbraně vlastně proti západu, že to vlastně zneužívá třeba Čína vlastně té slabosti a vlastně, že si uvědomuje tu slabost západu a že v podstatě hází tam těm západním dětem takové ty algoritmy, které, jak jsem zmiňovala, tak je vlastně utvrzují v jejich duševních chorobách a v tom právě nějaké té jako nejistotě vlastně se svým genderem, přičemž vlastně těm čínským dětem tam právě jako jim tam nabíhají algoritmy, které právě propagují tu tradiční maskulinitu a feminitu. Tak to mi přijde takové. Ne, to je zásadní a je to, ne bude, ale je to nepochybně politické téma, které bude
nebo je i nutné řešit určitým způsobem legislativně a věnovat mu pozornost, protože má tendenci společnost změnit opravdu v jejich základech, nejenom nějak povrchově, ale opravdu stěžejně. Hovoří se prostě o takovém reinkarnaci Orwella, o tom, že ta umělá inteligence už začíná nebo začne žít vlastním životem a bude spíš tím pánem než tím sluhou. Co vidíte ještě na tom důležitého říct k tomuto tématu, Martine, třeba vy? Tak Kateřina to v podstatě řekla za mě, ale já bych jenom dodal, že přesně tak tyto věci mohou být velmi dobře zneužitelné a to je právě to, čeho bychom se měli vyvarovat a dávat se na to pozor, protože přesně jak tady byla zmíněna Čína, tak taky už jsem četl mnohé studie a zprávy o tom, že Čína podobné věci využívá. Mm-hmm. Takže to může představovat jednoznačnou hrozbu a jak tady bylo zmíněno, může to být velmi dobře využito za pomoc těch algoritmů k propagaci i různých politických názorů. Je to jsme viděli třeba ve volbách ve Spojených státech. Kdy tam byl zablokován účet Donaldu Trumpovi až poté, ale i před těma volbama v roce 2020, tak v podstatě tam některé příspěvky se nezobrazovaly, které poukazovaly na špatnosti demokratů. Jakože tam může to být velmi dobře využito tou vládnoucí oligarchii, což si myslím, že na to bychom si taky měli dávat pozor, protože sociální sítě se v podstatě stávají veřejným prostorem, kde se střetávají různé názory a jakmile je tento veřejný prostor podroben nějaké ideologické regulaci, tak to může velmi, velmi ovlivnit, dejme tomu už i výsledky voleb a další aspekty života. Mm-hmm. A což už ostatně vidíme v Evropské unii a možná i v České republice. Myslíte, Kateřino, že už v České republice je to srovnatelný problém, jako dejme tomu v Číně nebo v zahraničí, nebo už i problém, který by se měli zabývat politici, dejme tomu ve smyslu nějaké regulace? Já si v tomhle ohledu, to je taky docela složitá otázka. Já si myslím, že z hlediska regulace sociálních sítí bychom k tomu měli přistupovat velmi obezřetně i z hlediska toho, aby nebyla omezena nějaká jako svoboda projevu, což je teďka taky právě velký problém a velké téma v souvislosti i vlastně s tím digitálním aktem v Evropské unii, že v podstatě by to mělo být, řekněme, je to složité a vlastně nedá se podle mě, nebo nedokážu odpovědět, jakoby jak moc je třeba ty sociální sítě vlastně regulovat, aby zároveň vlastně nebyla narušena nějaká svoboda. Ano, to, co říkal Martin, že se to stává veřejnou arénou, v podstatě a kdo tam má a nemá přístup, tak je zvýhodněn, respektive znevýhodněn v politické soutěži a tím ovlivněn nepochybně i protiústavními prostředky vývoji v té zemi. Jak vy jste na tom třeba se sociálními sítěmi? Používáte hodně, málo nebo jenom pracovně nebo? Záleží jaké. Třeba TikTok jako takový, tak ten nepoužívám. To byla právě shodou okolností, to mi bylo 19, tak to jsem si řekla, že to je první sociální síť, na kterou jsem se už přišla stará. To zní jako... No, nejasně. Já taky některé ty názvy jsem ani neznal donedávna, co desetileté děti používají třeba. Ale třeba Instagramy nebo Instagram, Facebook nebo Twitter, tak to používám. Vlastně Twitter mi přijde jako samozřejmě má spoustu negativ a člověka tak nějak odvádí často, když se tam zaplete do nějaké diskuze od nějakých těch záležitostí, které potřebuje dělat, ale v podstatě nejlepší zkušenosti mám asi s Twitterem. Mm-hmm. Martine, vy? Tak já sociální sítě nevyužívám příliš dlouho, v podstatě až před pár lety jsem s tím začal později než většina mých vrstevníků, ale v podstatě se to omezo na Facebook a jsem tam z hlediska nějakého komunikačního kanálu, tak Instagram. No, ale já opravdu se snažím ty sítě příliš nevyužívat, ono, jak říkala Kateřina, je to velký žrout času a kolikrát ta hodnota, kterou tomu člověk dává v hodnotě svého času, je naprosto převyšuje to, co dostává za hodnotu právě z těch diskuzí na sociálních sítích. V téhle souvislosti se hovoří i o právě rizicích určitých, co se skrývají třeba v dalším fenoménu, který je příbuzný, a to jsou počítačové hry. Považujete to třeba za důležité? Právě třeba, když hovoříme s těmi mladými, tak ty s těmi tráví desítky hodin týdně, třeba někteří z nich. A také to může mít i psychologické negativní dopady. Jo, tak určitě to může mít psychologické negativní dopady v momentě, kdy je toho přespříliš. Myslím si, že když si někdo občas zahraje, tak na tom nevidím nic špatného. Já sám si občas taktéž rád zahraje nějakou počítačovou hru, ale jak se říká, všeho moc škodí. A taky pokud někdo, jak jste říkal, desítky hodin týdně střílí a hraje nějaké morbidní hry, tak to určitě nemá pozitivní dopad na jeho psychiku. Mm-hmm. Tak než uzavřeme první youtuberskou část našeho povídání,
vzdělání, tak se zeptám na jednu věc, o které se hodně mluví třeba v prostředí naší nebo ne naší české politické opozice nebo mezi kritiky režimu nebo toho režimu liberální demokracie, progresivismu, a to je tvrzení, že existuje fenomén nazývaný indoktrinace na školách, že neziskové organizace v masovém měřítku provozují politickou indoktrinaci studentů středních a základních škol. Určitě víme, nechci teďka zapadat do konspiračních teorií, že takové přednášky z různých stran probíhají i programy, ale chci se zeptat právě vás, protože vy jste už studovali na školách, kdy toto probíhalo po listopadu 89 samozřejmě, nebo ještě studujete. Vnímáte to, respektive takhle, existuje něco takového jako tento fenomén z vašeho pohledu, nebo objektivně, a je opravdu tak masový a opravdu tak nebezpečný, anebo je třeba jenom selektivní, probíhá jenom někde? Jak to s tímhle vůbec je, Katko? Tak já si myslím, že tady to je hodně individuální, škola od školy. Přijde mi, že to, nebo já, když jsem chodila teda na Gimple, tak mi přijde, že s výjimku nějakých takových těch, řekněme, klasických neziskovek, kde právě probíhaly nějaké festivaly, tak na to jsme chodili. Ale v podstatě mi přijde, že v podstatě to nebylo opravdu nic masového, indoktrinačního, a že v podstatě to vlastně do toho člověka nebylo nějak vyloženě jako intenzivně vlastně nalýváno, ale taky se to mohlo potom covidu změnit. Ale jak říkám, přijde mi, že to je hodně individuální a že opravdu jako na některých školách to může probíhat třeba více, ale na jiných třeba méně, a takže záleží. Super, super, Martine. Já jsem se s tím teda nesetkal v nějaké masivní míře, ale určitě to probíhá. Záleží samozřejmě na učiteli, tak jaké on má názory a co on připustí. Samozřejmě určitě by se měly nějaké tyto otázky debatovat na školách, ale problém je v tom, že tam vždycky zazní to A, povíme si o kladech Evropské unie, ale B, zápory už neprobereme. V tom já vidím ten největší problém například na tomto případě. Ale masový teda fenomén, který by v úvozovkách vymýval plošně hlavy mládeži, to z vašeho pohledu není. Já jsem se s tím vyloženě nesetkal. Ano, samozřejmě byly tam jednostranné neziskovky a další věci, ale nějak vyloženě masově, jak bylo naznačeno, čímž neříkám, že to neexistuje, tak já osobně jsem se s tím nesetkal. Ne, to je dobře, že to říkáte, protože za prvý chceme, aby tenhle pořad opravdu si říkal věci natvrdo tak, jak jsou, a abychom se tím, myslím, naše politické směřování a ty subjekty nevymlouvali na něco, co v podstatě třeba ani žádným problémem tak velkým není. Tak a ještě než přejdeme na Hero Hero, tak se nemůžu nazeptat na jednu ad hoc aktuální věc vás jako vysokoškoláků, a to byla právě ta prosincová střelba na Filozofické fakultě. Jak vy jste to vnímali nebo vnímáte, jak je to vnímáno ve vysokoškolských kruzích? Je to projev třeba i těch věcí, o kterých jsme se hovořili, nebo si myslíte, že to je spíš nějaká individuální, tragická a hodně smutná věc? Co k tomu říct? Tak já jsem tedy toho názoru, že to je vlastně individuální tragická událost, která je tedy opravdu strašná, a přijde mi, že se tomu nedá vlastně nějak jako institucionálně úplně vyhnout, protože vlastně nelze tomu úplně předcházet, ale zároveň prostě si myslím, jako, že to byl vlastně akt velmi nešťastného individua. Martinec. Tak já teda jsem sice teprve nastupující vysokoškolák, ale ano, já naprosto souhlasím, byl to příšerný akt jednoho individua, jak bylo naznačeno, ale bohužel můžeme se pokusit to nějak omezovat, ale takovýto blázni budou vždycky a těžko se tomu zabraňuje. Samozřejmě je důležité podniknout nějaké opatření, prošetřit zásah policie, o čem se taky hodně diskutovalo, jestli selhá nebo neselhala, ale bohužel takovéto věci tady byly vždycky. I za toho socialismu třeba se o tom tolik nemluvilo, že nějaký blázen přišel, vystřelil zastávku nebo šel vystřelit úřad. Zahraničí to je také, a tam už je to masovým jevem. To by byl obrovský problém, jestli to přeneslo i k nám. Ale proti takovéto individuálnímu teroru se velmi těžko bojuje. Moc krát děkuji a já se tady pro tuto chvíli rozloučím s diváky a našimi příznivci na YouTubeovém kanále Spolku Svatopluk a volně přejdeme už na platformu Hero Hero. Já chci poděkovat všem odběratelům, kteří si ji přihlásili, kteří nás sledují, a pozvat třeba ty, kteří ještě přihlášení nejsou, aby tak učinili a sledovali naše pořady vždy až do konce. Nemůžeme nezmínit, když se bavíme o státní suverenitě, Evropskou unii, respektive naše členství v ní.
na tom pravém břehu, když to tak nazvu, nikoliv Petra Fialy, tak začíná právě něco podobného. Z hlediska třeba migrace vůbec toho konzervatismu třeba v dimenzi evropské. Velká žena, která Velkou Británii vytáhla z evropské krize, veskrze jí pomohla, ale zároveň v podstatě vlastně spustila ten problém, kterému poslední 40 let konzervatismus na západě čelí. A nyní vám pustím další převzatý pořad z YouTube spolku Svatopluk a je to trialog o důchodovém systému a důchodové reformě, který byl publikován 3. dubna 2024. Opět moderuje Tomáš Doležal, jsou zde hosté, jedním je Pavel Rusý, je to statistik, který se věnoval výzkumu veřejného mínění, politickému marketingu a efektivitě mediální komunikace. Jako konzultant členů vlády působil v oblasti důchodové, daňové a rodinné politiky. V současné době je předsedou odborové organizace Libery, věnující se ochraně sociálních práv dětí a rodičů právě v této oblasti a rovněž v oblasti řešení opatrovnických sporů. Je spoluautorem návrhu důchodové reformy se zohledněním výchovy dětí. No a dalším hostem je zde Ondřej Dostál, právník, vysokoškolský pedagog a politik, je autorem několika publikací z oboru zdravotnického práva v České republice a v zahraničí a tak dále. Takže nyní vám pustím tento trialog. Dobrý den, Pavle, dobrý den, Ondřej, moc krát vám oběma děkuji, že jste přijali moje pozvání k natáčení dalšího dílu cyklu našich svatoplukových trialogů. Dneska to bude o důchodech, o důchodovém systému, důchodové reformě nebo o tom, čemu tato vláda říká důchodová reforma. A možná i o něčem dalším. Využijeme, že je tady s námi Ondřej, který je právníkem a začneme teda tou jednou z těch aktualit, aktuálnější věcí a ten nedávný nález Ústavního soudu, ve kterém v uvozovkách posvětil loňské výrazné krácení mimořádných valorizací důchodů. Tam na tom nálezu, kromě jiných věcí, bylo zajímavé to, že původní soudce zpravodaj a další dva soudci Ústavního soudu zaujali úplně opačný názor než ta většina, která zákon nezrušila, nebo díky jejímu stanovisku se zákon nezrušil. Ondřej a pak i Pavle, jak je to vůbec možné? Můžou být protichůdné názory v tom grémiu Ústavního soudu, že skupina ústavních právníků řekne ano, tento návrh a postup protiústavní byl a druhá skupina ne, není tomu tak, prosím. Ano, to je běžné a je to dokonce dobře, protože pokud by šlo jednohlasně a nesporně rozhodovat právní věc, jak by to mohli dělat počítače a soudci by nebyly potřeba. Ve skutečnosti je tomu tak, že v ústavním právu se vždycky váží principy. Není to 100-0 nebo 0-100, ale řekne se, zda bylo zasaženo do jednoho ústavního principu natolik, že je zapotřebí to zrušit, anebo to vyvážel princip jiný. V našem případě důchodů to byl na jednu stranu požadavek na legislativní čistotu toho procesu přijímání zákonů, kde si vláda Petra Fialy udělala, co chtěla, a na druhou stranu nějaký požadavek na vyrovnanost hospodaření. Ale tady je velice dobře, že tři soudci napsali ty silné takzvané disenty, protože ty jsou pro nás ústavní právníky zdrojem poznání, jak třeba v příštích podobných situacích se může k těm sporům přistupovat. A z vašeho pohledu právníka tedy byl ten postup Fialovy vlády a i ta materie jako taková, ta změna v souladu s ústavou nebo nikoliv? Já se domnívám, že to bylo jednoznačně protiústavní a to hlavně kvůli zneužití toho institutu legislativní nouze. Připomeňme krátce, o co šlo. Probíhaly senátní volby, probíhaly prezidentské volby a spustit v tento moment jakékoliv krácení valorizací by se mohlo stát smrtícím pro jednak některé provládní kandidáty, jednak by to mohlo ovlivnit i ty volby prezidentské. Z toho důvodu se čekalo, přestože ten problém s těmi valorizacemi, jak řeknu určitě větší specialisté než já, byl známý už dlouho před tím,
tím. A pak, aby se to stihlo včas, tak bylo zapotřebí využít či v vidění světa zneužít institut legislativní nouze, který znamená tvrdit, že je tady takové riziko, že kdyby se to neschválilo prostě s přejetím prostě jako toho obvyklého procesu přebytím, tak by nastala nějaká obrovská ztráta. Ale vláda to přesto udělala. A ústavní soud, přestože tady měl říct, toto mělo být projednáno. A kdyby to bylo projednáno, tak si umím představit, že by to bylo v pořádku. Že skutečně vláda je zvolena občany a určuje prostě, jestli důchody budou vyšší nebo nižší. Ale protože to udělali takhle narychlo a tu opozici lidově řečeno zřízli, tak dle mého názoru to mělo být prohlášeno za protiústavní a výrok většiny pléna ústavního soudu byl spíše politický než právní, za což jim taky dostalo náležité kritiky. Moc krát děkuji a teď teda dávám slovo Pavlovi, aby se vyjádřil k tomu problému nebo k oběma jeho částem, jestli z vašeho pohledu to zaříznutí, zkrácení mimořádné valorizace bylo v souladu s ústavou nebo nikoli, ale i k těm souvislostem. Tedy, jestli byly známé ty tendence v ekonomické, statistické rovině a mohlo se konat dříve a i vlastně, jestli to zdůvodnění Zbyňka Stanjury, Mariana Jurečky, že hrozila zásadní hospodářská škoda, je pravdivé a relevantní a zda vůbec lze použít v souvislosti s důchody. Jak teda vidíte celý tento proces a problém? Určitě by stálo za to se jakoby vrátit trošku do historie do roku 2008, kdy byl jeden z důležitých nálezů ústavního soudu týkající se důchodové reformy. A to se týkalo tzv. Redukčních hranic, kdy vlastně ke stížnosti poživatele nebo toho, kdo měl dostat důchod, tak bylo judikováno, že je tam potřeba určitá zásluhovost v těch penzích. No, to znamená, tím hlavním sdělením nálezu bylo, ano, důchodci mají právo na přiměřené zabezpečení a musí být nějakým způsobem ekvivalentní tomu, co do toho vložili. A tady se dostáváme k tomu, že tenkrát ústavní soud zapomněl na jednu věc. Zapomněl, že tou zásluhou nejsou jenom zaplacené příspěvky na pojistném, ale i to, že člověk vychoval další děti, což je v podstatě naprosto rovnocenná zásluha, o tom si povíme. Jo? Ale teďka ten novější rozhodnutí toho ústavního soudu k vaší otázce, jestli je normální, že tři jsou soudci v disentu a ostatní to schválí. Bohužel české právo je takové a česká rozhodovací praxe je taková, že opravdu nevíte, s čím odejdete od toho soudu. Takže opravdu ty názory se velmi různí a v řadě věcí prostě může soud dojít úplně k nečekanému rozhodnutí. Konkrétně toto rozhodnutí pléna ústavního soudu je problematický a neměli ty ústavní soudci lehkou úlohu. Protože kdyby vydali nález, co by to způsobilo za dost velký chaos. Takže oni zase na jedné straně museli i zvažovat jakoby tu předvídatelnost i v tom rozměru, že teda když tady je nějaké rozhodnutí vlády, že by teda mělo být naplněno, a ne zase revokováno a před celé se to překopávat. A na druhou stranu to legitimní očekávání populace z hlediska, máme tady nějaký zákony, očekáváme, že vláda bude dodržovat a nebude je zběsile měnit. Takže nebylo to jednoduché rozhodování, určitě. Co je podstatný, co tam ústavní soud řekl, je, že vlastně to legitimní očekávání je jedna věc a druhá věc je stimulace populace k nějakému chování. To je jedna z věcí, která nepříliš jakoby zazněla v těch komentářích, ale je velmi důležitá. To znamená, ústavní soud vidí v těch krocích vlády i to, že jsou stimulativní nějakým směrem a nějakým směrem by tedy měli působit nebo neměli působit nebo působit proti. Co se týče dotazu, jestli to mohli řešit dřív nebo neměli řešit dřív. Ta vada byla v zákoně leta. Opravdu hodně dlouhá leta. Spočívala v tom mechanismu valorizačním, který nepočítal s poklesem reálných mest. A to bylo to celé, co zapříčinilo vlastně to skokové navýšení valorizací těch důchodů nebo očekávané a vlastně vytvářelo najednou skokově velký nárůst náhradového poměru proti mzdám. Takže tenhle ten problém byl dlouhodobě známý a tam si myslím, že ústavní soud trošičku alibisticky přikryl tu argumentaci vlády, že oni nemohli čekat inflaci.
Jo? Prostě pokud je v zákoně jednoznačná chyba, jo? To znamená, že teda nečeká pokles reálných mest, no tak to měli odstranit zákonodárci výrazně dříve. A není to jediná chyba, máme tam další. Jo? Co se týče indexace důchodu starých příjmů při výpočtu nových důchodů, je tam stejná chyba. Jo? Každý starý příjem se důchodci při výměře indexuje určitým číslem, aby se dorovnávala jakoby ta reálná hodnota těch peněz z minulosti. A dneska v zákoně je, že nejmenší koeficient může být 1. To znamená stejné, jako je aktuální příjem. Vůbec se nepočítá s tím, že by mohla přijít nějaká deflace a tím vlastně ty nově vyměřené důchody by najednou strašně nadhodnocovaly ty staré vyšší příjmy. Jo, takže pořád jsou v zákoně chyby, které při nějakým vývoji ekonomickým můžou dělat velkou neplechu. A jestli to budou zase vláda řešit v legislativní nouzi, to už je druhá věc. Jo. Ale chtělo by to opravdu ty věci řešit předem se znalostí možných mechanismů. A co si budeme namlouvat, ta deflace není vyloučena. Protože pokud se najednou našponujou ceny, tak je logický, že někde, což probíhalo a probíhá, a našponovali se neoprávněně a nedůvodně energie a podobně, tak je samozřejmě logická korekce. A ta korekce může jít i pod tu nulu inflační. V západních zemích, kterých je deflace v Belgii. Takže prostě to riziko tady reálný je a v zákoně ošetřený není. Takže tohleto měl ústavní soud vládě vytknout výrazně více, že prostě musí ty zákony psát tak, aby pokrývaly pravděpodobný scénáře. No moc krát děkuji, zmínil jsi několik věcí, o kterých se opravdu povíc se moc nemluví ve veřejném prostoru, přitom jsou zásadní. Já ještě k této úvodní otázce, než půjdeme dál, poprosím vás, Ondřej, o vaše vyjádření k tomu, také se o tom psalo a diskutovalo v souvislosti nejen s tímto nálezem, zda ústavní soud vůbec má brát v úvahu to, co třeba zmínil Pavel i jiní publicisté, odborníci, politici, tu ekonomickou stránku věci, zda čistě se nemá zaměřit jenom na ústavně právní konsekvence a meritum věci z hlediska právního, anebo zda je legitimní, když zvažuje i ty hospodářské rozpočtové dopady a podobně. Co si o tom myslíte? Já mám tendenci zastávat názor, že ústavní soud by neměl žít ve vzduchoprázdnu a měl by kromě toho ryzího práva vnímat jako podpůrný zdroj argumentace i tu ekonomickou část, tu ekonomickou realitu. Protože jinak by hrozilo, že se ta ústavně právní rozhodnutí ocitnou ve vzduchoprázdnu. Nicméně měl by tak činit správně, ne jako v tomto rozhodnutí. Protože pokud posuzujeme přijatelnost legislativní nouze, tak musí ústavní soud nalézt nějaké riziko, nějakou hrozící škodu, ale ne v horizontu desetiletí, ale právě teď. To znamená, že pokud soud sice hovořil o hrozící škodě, ale současně pracoval s ekonomickými indikátory, jak to bude někdy v roce 2050, tak to je úplně zoufalé, protože to k tomu, jestli měla nebo neměla být využita legislativní nouze, je naprosto irrelevantní. Do roku 2050 se to může stát tolik, že to se současností nemá vůbec nic společného. Takže tento argument byl dle mého názoru manifestně křivý a spíš ho ten ústavní soud tak nějak použil, aby se dostal do toho výsledku, prostě, který si, hrozně se omlouvám, ale patrně předsevzal. Druhá ekonomická vada, kterou zde spatřuju, je, že oni označili v podstatě tu situaci, ke které by došlo, které se tím krácením valorizace předcházelo, za hospodářskou škodu. Když ponechám stranou eticky nebo filozoficky, zda lze vůbec vyplacený důchod považovat za hospodářskou škodu státu, tak v takovém případě můžeme pokročit k dalšímu bodu. Ta škoda byla zcela marginální. Ono sice ty miliardy, o které se jednalo, jsou pro většinu lidí naprosto nepředstavitelný balík peněz. Ale z hlediska státního rozpočtu jsou to relativní drobné. Když to porovnáme s běžnými investicemi prostě tady do armády v oblasti mojeho zdravotnictví, prostě to jenom zasyčí takové peníze. Když si jenom vzpomeneme, pan premiér, potom co selhalo jednání odborářů s ministrem Válkem, tak prostě
tak trošku těm zdravotníkům nalepil na čelo 10 miliard, což už jsme v těch řádech, prostě, které označoval za hospodářskou škodu no, ústavní soud. 10 miliard ročně, když si to vydělíme maximálně. Tak. A, čili jako tady představa, že hospodářství České republiky bude zrujnováno tím, že se narovnají valorizace, je jako naprosto lichý argument. Moc krát děkuji, teď přejdeme teda už do další části a já poprosím. Ty můžu ještě doplnit velice stručně. Jasně. Tam samozřejmě šlo i o to, že ten ústavní soud slyšel na argumentaci, že vlastně to navýšení tou řádnou valorizací, tak jak měla být, by založilo jakoby zvýšenou hladinu pro další valorizace a že by se ta škoda kumulovala. Jo, ale nic nebránilo vládě v řádným legislativním procesu upravit tu další valorizaci tak, aby z toho vyskočivšího náhradového poměru nad 45% se dostali tam, kam potřebujou. Jo, takže jako řešitelný to bylo, ale otázka je tou metody, té metody. Navíc podobnou, ne teda takovou úpravu, jak ji definujete v plné šíři vy, ale úprava valorizačního schématu u řádné i mimořádné valorizace potom proběhla v létě. Jo, tou následnou malou novelou, kde byly i předčasné důchody a ke kterému se možná ještě dostaneme. A teď tedy pojďme dál, pojďme k důchodovému, českému důchodovému systému jako celku a na úvod oba vás poprosím o vyjádření, co považujete za jeho největší výhody, nevýhody, defekty, rizika. O některých jste, Pavle, mluvil, tak řekněte prosím některé další. Je to těžký a nevím, jestli to v dnešním 24-hodinovém rozhovoru stihneme všecko. Zkusíme. Důležité je vědět, že důchodové zabezpečení v současné době funguje vlastně na dvou pilířích. Na průběžném pilíři a na kapitálovém pilíři, tedy připojištění. Ani jeden nefunguje správně. To je potřeba předeslat. Podstatné je umět popsat principy těch jednotlivých pilířů. Průběžný pilíř vlastně znamená financování produktivní generace, financuje postproduktivní a předproduktivní, jednoduše řečeno děti a důchodce. A toto s generačním posunem se zase posouvá dál. To znamená, základní princip je, že tady ten, kdo je schopen, jak já říkám, lovit mamuta, tak se rozdělí s těmi, co už ho lovit nejsou schopni a s těmi, co ještě nejsou schopni ho lovit. Takže to jsou vlastně dvě základní složky průběžného důchodového systému a bohužel současná úprava reflektuje pouze tu složku, že živíme ty důchodce. Ale zapomínáme v tom průběžném systému zohledňovat to, že tam jsou potřeba taky ty děti. Když jsem to onehdá vysvětloval, tak jsem říkal, tak dobře, tak zkusme experiment myšlenkovej, že oddělíme důchodový systém rodičů a důchodový systém bezdětných. Co se nám stane? No, důchodový systém rodičů poběží normálně dál, průběžný systém. A průběžný důchodový systém bezdětných, no, zkolabuje, protože kdo tam jim bude platit ty důchody. Takže na tom je krásně vidět, že když se prostě udělá takovýhle řez v tom důchodovém systému, tak najednou je vidět, že část nefunguje. A to je to, co není v současném průběžném systému zohledněno a musí být, aby fungoval. Protože jinak, opět moje oblíbená teze, optimální způsob zajištění na stáří. Doufám, že se nebude dívat moc mladých bezdětných dětí, mladých bezdětných lidí. Pokud se chcete zajistit na stáří, pro Boha nemějte děti a ty peníze, které ušetříte za ty děti, ty si dávejte do penzijních fondů, do nemovitostí, do zlata, do všeho možného. No a pak v důchodu budete mít jeden důchod z průběžného systému, který budou platit děti těch hloupých lidí, který měli děti, a druhý důchod budete mít z toho kapitálového naspořeného majetku. Takže pokud se chcete zajistit na stáří, hlavně nemějte děti. Jo? A tohleto je přesně to, o čem mluvil ústavní soud. Ta stimulace. K čemu stimuluje současný průběžný systém? No k tomu nemít děti, protože je to ekonomicky výhodné. A pokud veškeré kroky vlády, a je to i do historie, jo, Nečasova vláda a další, říká, na důchody nebude, musíte si spořit.
Co se vytvoří v hlavách lidí? Musím si spořit, abych v důchodu přežil. Takže přemýšlím o založení rodiny, takže první musím na bydlení mít, pak si musím spořit na důchod, no, na děti už mi nějak nezbývá. Jo, takže ono se to opravdu reálně propisuje do toho rozhodování i podvědomého o tom, jak velkou rodinu nebo zda vůbec si založím. Takže to je zásadní vada průběžného systému. Co se týče toho třetího pilíře kapitálového systému, tam je zásadní vada v tom, že se do něj cpou státní peníze, a to i vybrané od těch, kteří si spořit nejsou schopni, přes DPH a dále. A ty peníze se cpou do spořícího produktu, nikoliv do pojišťovacího nebo penzijního. To je spořící produkt. Jo? A výsledek je, že před důchodem si člověk vybere ty peníze, nějak je utratí, ale ten účel vyrovnat mu nějaký důchod nebo přispět k průběžnému financování jeho života v důchodu není naplňován. A to v 95% nebo možná ještě víc. Jo? Takže to jsou v podstatě peníze státní, které se takhle vyhazují do černé díry na spořící produkt. To je v podstatě druh stavebního spoření. Prostě dávají se tam peníze, spoř si a pak si s tím dělej, co chceš. To je špatně. Pokud já jako stát říkám, dám ti peníze na něco, tak chci, aby byly využitý tak, k čemu jsem je chtěl použít. To znamená, abych posílil tvůj příjem v důchodu. A ne, aby si odjel na dovolenou cestu kolem světa a pak mi prostě v důchodu ještě předčasným chodil pro sociální dávky. Na to jsem ti ty peníze nedal. Jo? Takže to je zásadní chyba toho třetího pilíře. To jsou ty dvě největší průšvihy, které tam jsou. Moc krát děkuji za tento úvod. Co se týče třetího pilíře, tak třeba docent Schulz, profesor Vostatek vlastně říkají to samé nebo jinými slovy, že funguje de facto i jenom díky tomu a proto je tam těch několik stovek až milionů lidí, že jsou tam právě ty státní příspěvky, že i ta výnosnost fondů je negativní, nejvyšší poplatky na světě a podobně. Ondřej, jak vy vidíte tu současnou dvoupilířovou architekturu důchodového systému i jako politik, protože nebudem zastírat, že politicky aktivní jste a je to dobře, tak z vašeho pohledu i jako univerzálního, kde jsou ty vady, kde jsou ty defekty, rizika, co byste měnil? Tak já jako politik teď mám tu výhodu, že jako všichni politici můžou být hloupí a tímto omluvit paní Ilonu Švihlíkovou, která bohužel onemocněla a to je důvodem, proč zde zaskakuji v oblasti důchodové, ne zdravotnické, která mě jinak blízká. Nicméně, já jsem rád, že v rámci kmene Čechů je stále nástroj, který umožňuje každému, byť je starý a v tento moment bez příjmu, mít jakýsi základ a že tento systém je veřejný. Stejně jako ve zdravotnictví jsem přesvědčený, že i to důchodové, i to zdravotní zabezpečení má zůstat především veřejné. Jsem do určité míry odpůrcem toho, aby se provazovalo v podstatě s tím soukromým biznesem, proti kterému sám jako nic nemám, ale jsem přesvědčený, že má existovat požární zeď mezi penězi, které odvádíme povinně, které jsou proto veřejné a s těmi se nepodniká, a penězi, kde se sami soukromně rozhodujeme, jakým způsobem je použijeme, a do toho zase ten stát jako tolik nemluví, ale zase z toho můžu vystoupit hlasováním nohama. Ve zdravotnictví je to zvláště teďka zuřivé téma. Ale tady jsem tedy rád, že existuje nějaký ten bazál. Na druhou stranu nemyslím, že je dobře, že je formulován hodně individuálně. Jsem přesvědčen, že ten životní cyklus by měl počítat spíše s rodinami, než s jednotlivci. To znamená s celou tou mezigenerační solidaritou. Samozřejmě lidé to dělají i na té druhé straně. Lidé se zajišťují na stáří tím, že si pořizují například nemovitosti, kde pokud rodina dobře funguje, tak prostě to nepromarní ten člověk na konci života, ale prostě nějakým způsobem to posílá dál svým generacím, jako to v zemědělských rodinách jako celá léta bylo a to je dobře, to je přirozená záležitost. Ale tomu by i formulace toho veřejného systému měla jít naproti tak, aby zohledňovala to, co se v rámci rodiny dělá. To znamená, že to není jenom
atomizovaná maminka, která se stará o dítě, jo, nebo atomizovaná babička, která jako bere ten důchod, ale že v rámci té komunity spolupracují a že maminka může jít lovit mamuta, jak bylo krásně řečeno, protože je tady babička, která ještě není v tak starém věku, byla bezmocná a může se postarat i ty děti. A to z mojeho politického pohledu je dobře i proto, že ti prarodiče předávají nesmírně cenné znalosti a zkušenosti těm dětem. Je to poměrně krátký životní úsek, kde tohleto funguje, ale pro mě osobně byl hrozně cenný a za velkou část svého vzdělání vděčím právě oběma svým prarodičovským párům. A pokud by nebyli v důchodu ve chvíli, kdy já jsem byl malý, tak jsem přesvědčený, že bych toho věděl o světě mnohem méně. A tomu to by právě formulace i těch právních nástrojů a té regulace toho důchodového systému měla svědčit a ne tomu klást překážky. Moc krát děkuji a Pavel tady naváže, proč jste zmínil jako jednu z těch dvou hlavních, nebo možná i tu největší vadu, i když nechci mluvit za vás, důchodového systému to, že nepočítá a nemyslí na výchovu těch, kteří toho mamuta ještě lovit nemohou, tedy dětí. Tak když už přejdeme do konkrétní roviny, jak vy byste konkrétně třeba navrhoval změnit, doplnit důchodový systém tak, aby nediskriminoval rodiče a třeba nejen důchodový systém, protože není ve váku, jak říkal Ondřej, jsou tady i jiné nástroje rodinné politiky, daňový systém a jiné, tak prosím, Pavle. Tak předně, neměla by se směšovat rodinná politika, populační politika a důchodová politika. Je dobrý to udržet od sebe, aby nedocházelo k negativním dopadům do jedné politiky, pozitivními dopady do druhé a podobně. To znamená, je potřeba se soustředit na tu konkrétní politiku, zde důchodovou. Není účelem důchodové politiky dělat pro populační politiku, ale současný systém je protipopulační charakter té důchodového systému. To znamená, ten důchodový systém sám o sobě je sociální inženýrství, když to přeženu a možná to ani nepřeháním, směřující k depopulaci naší země. Otázka je, jestli ke snížení populace nebo nahrazení jinýma kulturama. To nebudu hodnotit. Důsledky takového postupu vidíme na západě. Takže z hlediska principu průběžného důchodového systému je potřeba, aby obě ty zásluhy, to znamená zásluha na výchově dětí a zásluha příspěvková, byly v nějaké rozumné rovnováze. Neříkám, že prostě to musí být absolutní, že prostě když má někdo děti, tak má prostě mít důchod, a když je nemá, tak mít důchod nemá. To ne. Jo? Určitá míra solidarity je tam žádoucí. Ale není možný, aby v tuto chvíli se hodnotilo přínos člověka do důchodového průběžného systému pouze tím, kolik odvede svým prarodičům, to znamená té nepracující starší generaci, ale musí tam být zohledněno i to, kolik vlastně vynaloží prostředků na tu budoucí generaci. Ono to je politicky takový jakoby těžko uchopitelný, protože to nejsou peníze, které jdou přes státní rozpočet. Takže oni tak trochu nejsou vidět, ale jsou tam. A co se týče vlastně dopadů do rodin, tak pokud se veme životní úroveň srovnatelně schopných lidí páru bezdětného a páru se dvěma dětma, ať už s jedním rodičem na rodičovský dovolení nebo ne, tak ten propad životní úrovně je obrovský. To znamená, skutečně u těch bezdětných párů zůstává spousta volných finančních prostředků, které vlastně jim de facto neoprávněně navyšují životní úroveň. Takže je kam šáhnout. Jo? Není to, že by se trestali bezdětní, což je častá námitka, ale je potřeba, aby nebyli trestáni rodiče, to znamená obráceně. A co udělala naše vláda? Naše vláda řekla, že od nějakého roku se sníží nově vyměřované důchody všem postupně, prostě zhruba to vychází o 10% u lidí smírně s příjmama mírně nad minimální mzdu. Takže v podstatě ten stát reformou znova potrestá rodiče tím, že jim ještě sníží důchod, protože je málo dětí. To je přece absurdní. Jo? Takže
Pokud by nějaký rozumný politik v poslanecký sněmovně na poslední chvíli dal pozměňovací návrh, dobře, snížme důchody prostě nově vyměřované, ale ne rodičům, tak tím udělá velmi záslužnou věc. Takže to je potřeba vlastně diverzifikovat zápočet toho příjmu podle toho, jak ten člověk vychovával děti. Co se týče výchovného, to byl takový zoufalý pokus o to nějakým způsobem jakoby zohlednit výchovu dětí. Ale byl to marketingový pokus a sám ministr přiznal, že vlastně šlo o dorovnání příliš nízkých důchodů žen. Jo, pokud prostě zohledňuji výchovu dětí, nemůžu si vybrat jednoho rodiče, z principu to nejde, aby jako byl za dítětem pouze jeden rodič, nejsme hermafroditi. Jo, prostě vždycky jsou tam rodiče dva. Takže už jenom samotná filozofie, že dám výchovné pouze jednomu rodiči, je zcestná, diskriminační a prostě vadná. Jo? A jenom se ukazuje na tom, že to bylo jenom účelové vylepení nějaký díry, kterou tam prostě ta vláda viděla. Takže řešení je ano, zohledněme výchovu dětí jednak v tom, jaké odvádějí sociální pojištění ve výši, sazba, a jednak v tom, jaký budou mít důchod. Prostě ten se musí lišit. Jako se liší podle výše příspěvku finančního, tak se musí lišit i podle příspěvku do nové generace. A taky nikdo neříká, ježišmarja, vy tím, že zohledňujete odvedené peníze, trestáte ty, kteří nejsou schopni si vydělat víc. Jo? Z jakýchkoliv objektivních i subjektivních příčin. To bychom byli opravdu u rovného důchodu a v podstatě z důchodového systému jako daně a nárokové sociální dávky. Jo? Takže i z hlediska té příjmové nebo odvodové zátěže je tam zohledněno to, že někdo dává víc a někdo méně. Takže ta, jakoby v uvozovkách nespravedlnost tam je, ale ona je spravedlivá z toho hlediska, že vlastně odpovídá tomu principu ekvivalence, že teda když něco odvedu, tak za to něco očekávám. Ostatně zase se vrátím k tomu nálezu Ústavního soudu z roku 2008, to je to, co vytýkal ten Ústavní soud, ale jenom v té části odvedeného pojistného. Takže tohle to je prostor, kde je možný ten systém stabilizovat. Jaký to bude mít efekt? Protože pokud by skutečně se diferencoval výše vyměřovaného důchodu pro rodiče a pro lidi, kteří nemají děti, tak v situaci, kdy v důchodu bude generace s nižší porodností, to znamená bude méně plátců, tak ekonomicky nároky na ten systém budou nižší. Protože tam bude víc těch se sníženým důchodem z důvodu toho, že neinvestovali do dětí. Naopak budeme-li mít vyrovnanou reprodukci a tím pádem prostě vyšší nároky na ten důchodový systém, tak budeme mít i víc plátců. Takže ono je to vlastně stabilizující řešení. Jo? A nemusíme tady brečet nad tím, že nám se mění poměr těch plátců a příjemců. Jo? Takže to má dva efekty. Jednak zohlednění té zásluhy a jednak samoregulační stabilizační prvek. A poslední věc, kterou k tomu teďka řeknu, v programovém prohlášení vlády to bylo a je dosud, že vláda se zasadí o to, aby se zvýšila příspěvková zásluhovost a zásluhovost na počtu vychovaných dětí. A výsledek je pravý opak. Takže nejenom, že vláda nesplnila svoje programové prohlášení, ale učinila kroky, které jdou přímo proti tomu programovému prohlášení, protože snížila zásluhovost i příspěvkovou a snížila zásluhovost i z hlediska počtu vychovaných dětí. Mm-hmm. A to v podstatě krátce po té, co to bylo zavedeno. Pavel to tady Ondřej popsal, že v podstatě ty kroky současné vlády, které v důchodové oblasti podniká, jsou jednoznačně protirodinné. Zároveň dobře víme, to je objektivní fakt, že porodnost klesá a že bez udržení určitého poměru aktivní, produktivní populace vůči té populaci, která už mamuta lovit nemůže, stárne a věk dožití se prodlužuje, je nutný a je to ekonomická nutnost a jednoznačná záležitost střednědobá, kterou a dlouhodobá, kterou ale už musíme řešit legislativně nyní. Proč si za prvé, Ondřej, myslíte, že vláda... Opravit. Já bych rád něco opravil. No to není tak, že porodnost klesá.
My jsme jedna z mála zemí, kde porodnost roste. Jo? Akorát to bylo dané tím, že byly politicky formulované pozitivní kroky vůči rodině. Už na to lidi slyšejí a porodnost nám skočila trošku nahoru. A teďka nám zase spadla dolů. Jo? Takže ono to má svoje velký jakoby souvislosti, co ty politici dělají a jak se to potom projeví v té populaci. Určitě, takže, určitě. A na tom pořád ještě v rámci. Ano, ano. V rámci dobře a spíš jsem měl na mysli nebo tu kategorii, která mluví o té přirozené reprodukci 2,1 a podobně o celkových počtech. Tam jsme níž a nejsme bohužel v Evropě sami. Ondřej, kde vidíte teda ty důvody, proč tahle vláda, kde vlastně ministerstvo práce, sociálních věcí a důchodovou agendu mají v gesci lidovci, jde vyloženě proti rodinám, proti pracujícím rodičům a jak vy a vaše politická formace třeba se staví v té rodině, v oblasti rodinné politiky k reformě důchodového systému? A tak já předem musím říct, že jsem jako v těžkém konfliktu zájmu, protože jako otec od tří dětí mám zájem na tom, aby stát dělal pro rodinnou politiku a musím říct, že by se mně líbilo, čímž krátce jenom referuji k vaší otázce, že by se mně líbilo to, co jsem třeba zase zastihl v Maďarsku, kde podpora začíná v podstatě už od menšího počtu dětí a od tří je skutečně krásná. Jsou půjčky, které se po třetím dítěti nevrací, jsou tam podpory na automobil, prostě jako s více sedačkami. Prostě jako je tam lecos, o čemž nám se v tento moment úplně nesní. A to si myslím, že je dobře. Pokud jde o tu politiku důchodovou, tak já tady předně myslím, že by bylo dobré říct, že jakékoliv veřejné benefity stojí a padají s výkonem hospodářství. Prostě pokud naše hospodářství bude stagnovat, tak jak si na dlaní chlup nevezmete, jo, a můžete ho přehazovat prostě ze strany na stranu, ničemu to nebude. To znamená, prostě musíme podpořit průmysl, musíme se zbavit Green Dealových tady nesmyslů, nesmíme zabíjet náš mezinárodní obchod účastmi na sankcích a tak dále, nechci do toho zabíhat, ale prostě když naše hospodářství nebude prosperovat, nebudou odvody, nebude zdravotnictví a sociální péče. Dále jsem přesvědčený jako o tom, že by měly být zohledněny právě i ty rodinné vazby. Ono to tak vždycky bylo, že nejlepším zabezpečením na stáří byly děti. A teď kvůli tomu jevu, který tady je, prostě od toho odstupujeme. A dokonce i v tradiční české literatuře byly výchovné básně typu Dědova mísa, v podstatě, abychom ty narrativy, že jako zapotřebí prostě mezigeneračně sdílet, do té mladé generace dostali. A já si myslím, mě by se tady docela i líbila větší provazba mezi tím, co vydělají ty děti, když tady nastoupí do práce, a do toho, jak se má jejich starý rodič z hlediska třeba toho příjmu, který na to stáří dostává. Čili taková záležitost by se mně určitě líbila, protože ono to není jenom o tom mít dítě. Ono je to taky vychovat dítě, aby z něj něco bylo, a aby z něj bylo něco, co přispěje i tomu celku, protože chodí do práce, platí daně a tak dále. A to je poslední bod, který bych rád zmínil, a to je otázka nejenom konce toho té pracovní kariéry, po které tedy můžu jít do toho důchodu, ale také toho začátku, kdy začínám přispívat, kdy už jsem dostatečně jako zkušený mladý lovec, prostě abych šel lovit ty mamuty a nosil to jídlo domů. Jo, ale prostě ve chvíli, kdy ten mladý lovec do 30 ještě pořád chodí do školy a ještě v Kristových letech je jako pořád jako přípravný lovec, který nic neloví, tak je to špatně a nemůže to fungovat. A tím pádem pak natahujeme jako na té druhé straně. Takže tady jsem přesvědčený, že je to nutno pro vás. I s tím, že ten, kdo začne lovit dříve, tak by na tom měl být lépe, i jeho rodiče by na tom měli být lépe. Takže tolik jenom pár postřehů. Moc krát děkuji, pánové, naše povídání krásně, ale bohužel velmi rychle plyne. Já se pro tu chvíli jenom rozloučím s diváky na platformě YouTube a pokračovat budeme na Hero Hero v našem povídání a dostaneme se tam i už opravdu těm aktuálním návrhům Jurečkovy takzvané důchodové reformy. A tam si potom zadělávají politici na problémy, protože to pak musí zase dávat dohromady a brečí, že mají peníze. Přesně, ale oni to na tu sílu udělají, si to legislativní nouzi klidně spustí, protože už jim to u toho ústavního soudu prošlo. Jakákoliv bramboračka se do toho zákonu nacpe, tak proleze. A to se obávám, že se přesně bude dít, protože jiné to bude u člověka, který je na vesnici a třeba nemá auto a musel by dojíždět a už nemůže na tom kole těch 15 km, to už je fakt jako záhu třeba. Prostě tak.
tak, aby to na něj vyšlo jako co nejlíp, pak se na tom většinou spálí, protože to neumí, jo, buď prostě někde jako jo, se dopustí nějakého neodvedení, a nebo naopak jako pak zjistí v důchodu, že jako vlastně jako jo, nic nedostanou. V zemi křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach pije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde drhavinou pravdu určujou, tam roste černý květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu i v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu i v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství. Dělejte z nás vody a chlastejte si rum. Jednotit a tmelit, oko až zaslzelo z vašich hereckých jelit. Budu se opakovat a snad budu bolí, hlavně se napakovat, kážou před kostely. K čemu jsou instituce a řády hrdinů, když tyhle revoluce patří jen zlosinům.
A nyní si řekneme zase něco na téma muslimských imigrantů a vůbec co se týče nelegální migrace. Dříve než vám řeknu data z Itálie, tak vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a zde krátce se dozvíte, jaká je statistika. Každopádně je to nový příspěvek ze dneška, tedy z 5.4.2024, a Tomio Okamura, lídr SPD, publikoval tento příspěvek pod názvem Evropa zaznamenává obrovský příliv především muslimských imigrantů. Takže nyní vám tento převzatý pořad pustím. Evropa zaznamenává obrovský příliv především muslimských imigrantů. My v SPD nechceme migrační pakt Evropské unie, který zavádí povinné přerozdělování imigrantů do členských států Evropské unie. Počet poprvé podaných žádostí o azyl ze strany imigrantů v zemích Evropské unie vloni meziročně stoupl o dalších zhruba 20%, a to na více než 1 milion. Uvedl to v minulém týdnu Statistický úřad Evropské unie Eurostat. Počet žádostí o azyl v Evropské unii tak výrazně roste už třetí rok v řadě a dostal se již na úroveň dosavadního vrcholu migrační krize z let 2015. Jedná se převážně o migranty z muslimských a afrických zemí. Nejvíce žádostí o azyl pochází od občanů Sýrie, následují Afgánci a Turci. Hnutí SPD odmítá masovou imigraci do Evropy a v zájmu zachování bezpečnosti České republiky a jejich občanů požadujeme zavedení stálých kontrol našich hranic, protože o kontrole vnější hranice Evropské unie se dlouhodobě pouze hovoří a nefunguje. Rovněž je nutné ukončit ekonomickou motivaci k migraci v podobě snadno dostupných a vysokých sociálních dávek a dalších benefitů pro imigranty v zemích západní Evropy. Hnutí SPD zásadně odmítá migrační pakt Evropské unie, který zavádí přerozdělování migrantů a který absolutně nebojuje proti příčinám migrace do Evropy, ale nepřijatelným způsobem řeší pouze její následky. Fialova vláda navíc o obsahu migračního paktu Evropské unie informuje zavádějícím způsobem, když například tvrdí, že neobsahuje žádné kvóty na přijetí migrantů, přestože pravdou je pravý opak. A nebo že Česká republika má z tohoto paktu jakousi výjimku kvůli přijetí uprchlíků z Ukrajiny, ačkoliv o tom není v jeho textu ani zmínka. Přijďte proto v červnu k volbám do Evropského parlamentu a volte společné kandidáty Hnutí SPD a Trikolory, kteří tvrdě odmítají nelegální imigraci a migrační pakt Evropské unie. A nyní se tady podíváme na slíbená data z italského ministerstva vnitra. Takže mám zde před sebou graf, který je aktualizován k dnešnímu dni, tedy k 5.4.2024 k 8. hodině raní. Od 1. ledna tohoto roku až tedy do dnešního rána bylo zaznamenáno 12.991 nelegálních migrantů, kteří se dostali přes moře do Itálie. Zde budeme mluvit tedy o datech pouze přes moře. No a k porovnání s minulým rokem, kdy připlulo nelegálním způsobem 28.342 migrantů, je to tedy více než o polovinu méně, ale je to zase o polovinu více než v roce 2022, kdy bylo těch nelegálních migrantů 6.832, tedy těch, kteří připluli nelegálním způsobem do Itálie. Takže z tohoto grafu můžeme odvodit, že tentokrát migranti přijíždějí spíše tedy po stovkách než po tisících, co se týče tedy denního rozboru. Podíváme se na měsíční, takže tohoto roku v lednu připlulo nelegálním způsobem 2258 migrantů, v únoru 2301, v březnu 6857, ano, zde byly tedy ty epizody velice
časté a vyšší, nicméně v tomto měsíci, tedy v dubnu 5.4.2024, je to číslo 1575, jenom tedy za tento měsíc, což samozřejmě není málo. Když se podíváme na charakteristiku původu, tedy zemí, odkud připlouvají, tak na prvním místě je momentálně Bangladéš 2720, následuje Sýrie 2086, dále Tunisko 1523, Egypt 920 a pokračuje to tedy s Guineí, Pakistánem, Mali, Gambií, Eritreí, Sudánem a dalšími. Tak jak vidíte, Tunisko a Egypt, ty opravdu v horních částech tabulky nesmí chybět. Co se týče mladistvých, tedy nezletilých, kteří připlouvají bez doprovodu, tak k 2. dubnu 2024 je zde registrováno 1550 těchto mladistvých nebo možná mladistvých, kteří nedosáhli teda věku 18 let, což se samozřejmě bude prověřovat, jelikož tam nepřicházejí malininký děti, ale většinou to jsou, když se člověk na ně podívá, 17-letí, kteří mnohdy těch 17, který deklarují, nemají, ale mají třeba i přes 20, takže potom to samozřejmě je dlouhodobě a těžce dokazatelné, ale samozřejmě ty způsoby na to jsou. Takže toto by bylo asi, co se týče informace z těchto dat, oficiálních dat italského ministerstva vnitra. A co se týče ještě tohoto tématu, tak zde máme další informace z Itálie. Islámské enklávy, pokud italské právo odporuje Koránu, platí šaría, to je samozřejmě v uvozovkách a je to z 1. dubna 2024 článek, který není aprílový, bohužel je to článek, který je tvrdá realita, potom samozřejmě těch článků vyšlo ještě ohledně tohoto případu více v dalších dnech, ale zde jsou zajímavá čísla, takže já jsem si vybrala právě to, abych vám mohla říci určitá data i v procentech. A toto vyloženě vyšlo například na informačním serveru známého italského televizního reportéra Nicola Porro. Takže já zde čerpám z toho textu. Už dost. Imigrace, islamizace, podřízení se, tak to bych přeložila ty slova, které jsou vlastně titulkem knihy, je to název knihy, představené v Monfalcone před plným náměstím. Tuto myšlenku dokonale vysvětluje tento název. Je to kniha Anny Marie Cizintové, starostky z Monfalcone, města v provincii Gorizia, které se právě dostalo do popředí díky pozoruhodné přítomnosti imigrantů islámského náboženství, o kterém jsem vám již v minulosti říkala. To, co se stalo v Moskvě, ve Francii a téměř všude jinde, je ukázkou nebezpečí jedinečné myšlenky této levice. Tím má samozřejmě starostka na mysli italskou levici, která je totálně proimigrantská a jedná se tedy o myšlenky otevřených nebo spíše jakoby do kořán rozražených dveří právě směrem k islámské a nejenom samozřejmě islámské, ale i nelegální, jak vidíme, imigraci do Itálie, tedy ze strany speciálně PD, Partito Democratico, k tomuto samozřejmě teď dodávám já svými slovy vysvětlení,
Nicméně toto vlastně řekla tato starostka tiskové agentuře Andokronos. Je nutné věnovat zvláštní pozornost místům přistání lodí a místům setkávání. Sama postupně důsledně uzavřela dvě kulturní centra v Monfalcone a otevřeně deklarovala, že chce zabránit islamizaci společnosti, a po několika vážných výhruškách, které jí byly učiněny, skončila dokonce pod dozorem, tedy s ochrankou. Země jako Katar a Maroko podle starostky financují stavby mešit, kde není tedy zahrnuto mapování, což z nich vlastně dělá potenciální místa setkávání teroristů. Starostka také prohlásila, a tady pozorně poslouchejte, v obci, kterou spravuji, je 33% imigrace. Z toho 22% muslimů, tedy z 33% imigrantů, 22% muslimů. 75% muslimských žen je zcela zahalených. Dívky chodí do školy kompletně zahalené. Integrace by měla být podle mě něco jiného. Navíc muslimské komunity, kterým čelím už 7 let, nemají v úmyslu se integrovat. Dokonce ani nemluví italsky. Pro tyto muslimské komunity italský zákon odporuje koránskému, ale oni nemají pochyby a uplatní ten druhý, to znamená šaria je pro ně stejně tak stále nadřazená. To dodávám, každopádně to prohlášení, jak jste tedy pochopili, to řekla samozřejmě starostka. To slovo šaria bylo v titulku, ano, takže ten jsem vám neřekla, začala jsem rovnou brát informace z textu. Nicméně, ještě důležitá fakta, starostka také zdůraznila další údaje. 95% sociálního zabezpečení z obce Monfalcone je určeno pro občany ze zemí mimo EU, stejně jako 75% bydlení. Pouze 8 žen z čísla 6600 obyvatel tedy pracuje. Ano. Slova starostky, která patří k lize, je to starostka s politickou příslušností u ligy, jejíž kniha obsahuje právě také předmluvu ministra dopravy a infrastruktury Matea Salviniho. Zazněla tato slova, této starostky zazněla těsně před konkrétním týdnem, poznamenaným spory spojenými s případem Pioltello. To vám samozřejmě vysvětlím, co se stalo. V milánském magistrátu škola Institut Iqbal Masih oznámila, že zavře své dveře na 10. dubna, tedy na konec svátku Ramadánu, což odůvodňuje rozhodně zavřít kvůli jakoby vzdělávací volbě. Ano, oni neříkají, že to je z náboženských důvodů, ale vymysleli si tam nějakou prostě vzdělávací jakoby volbu právě toho 10.4. Rozhodnutí školy, v níž počet studentů islámského vyznání dosahuje 40%, vede k zamyšlení nad důležitým problémem nastoleným i samotným Salvínem a ministrem Valditaro, to je ministr školství v Itálii, který rovněž zjevně a správně odsoudil hrozby a urážky ředitelí a učitelů
ačkoliv oběžník z roku 2010 stanoví nepřekročení limitu 30% zahraničních studentů na třídu. Takže to je vyhláška, i když jsou samozřejmě povoleny nějaké výjimky. Ve školním roce 2021 až 2022 bylo například toto procento překročeno v 7,2% italských škol, jak uvádí tisková agentura ANSA. Některé otázky vyvstávají spontánně, jak se učitelé dorozumí, když ne všechny děti v těchto třídách mluví italsky, jak lze pomoci mladým cizincům začlenit se, když velká část z nich nezná jazyk, jak se může takto se vzdělávacím programem potýkat učitel, jak učitel může vůbec vlastně takto učit, jak to vůbec může dopadnout, ano. Takže to je velice důležitá zpráva přímo konkrétně teda na jednom místě, konkrétním místě, tedy Monfalcone v Itálii. Je to opravdu šílený. Vidíte, že nakonec starostka vlastně potřebuje ochranku, protože je ohrožována. Já jsem s ní dokonce ve dvou případech mluvila, když jsme se setkali na určitých kongresech, jednou ve Florenci a jednou v Miláně, tak opravdu to nemá jednoduché a ty hrozby a výhrůžky jsou opravdu tvrdé. Ano, oni nechtějí v žádném případě se nějakým způsobem chovat dle ústavy a zákonů Italské republiky. A takhle to bude všude a čím dál tím hůř.